úvodní utkání nové sezony bude hodnotit čtyřgólový Lukáš Krejčík, tak jak zápas vypadal z vašeho pohledu? Tak do toho zápasu si myslím, že jsme nestoupili moc dobře. A výrobně byl pohyb a jak se opadali toho prvního góla, tak ta hra se zvedala a myslím si, že jsme už pak z těch zápasů byli naším soupeřem. Byl vlastně ten první gól ten zlomový moment, kdy vlastně jste potom na Havířově měli takovou psychickou převahu? Jo, já myslím, že určitě, že trošku jsme jim umili ten jejich tlak a mě to trošku opařilo a začalo se nám hrát líp a byli jsme nějaké přesilovky, které nám pomohly, jsme se využili a akorát tu poslední třetinu, no, ta nám nějak moc nevyšla extra, ale chtěli jsme místo tak bránit a tam se zbytečně nehrál, jsme propálávali a to se nám podařilo, myslím si, že 5-1 je druhý svojí mladšádek. Vy sám jste vstřelil 4 branky, tak jaký je to pocit takhle začít sezónu? No tak, hlavně bych řekl, že to bude těžší. Určitě jsem za to rád a jsem rád, že jsem pomohl týmu a mám dobrý spoluhráče vajně a je to její zásluha. Který gol z těch 4 byste vlastně vypíchl, který byl nejtěžší pro vás? No, tak asi ten třetí, ten vole je sám 7, šel to nahoru, ale říkám, byl velký dík patří spoluhráčům a nikdo bez něj by to nešlo. A ten třetí to vlastně bylo i v přesilovce, tak těší, že jste využili i přesilovku. No, tak určitě, tam v té přípravě nám ty přesilovky moc nešly, jsme se tomu trošku na tréninku věnovali a určitě nám to pomůže teď do dalších zápasů, že se nám podaří dvě proměnit a určitě jsme to rádi. Vaše lajna, jste vlastně strávili na ledě poměrně hodně času, tak začíná si to sedat, rozumíte si na ledě? Jo, tak já myslím, že každý, znám každý trénink, kam jsme, v té lajně jsme dva noví hráči, Čáfovi a ty přípravy jsme měli těžké zápasy, jo, takže na dělí byl ještě tomu zraněný, takže si myslím, že čím ta sezona poběží, že se budeme zlepšovat. Začali jste sezónu vítězně, tak s čím jít do dalšího zápasu, abyste v tomhle pokračovali? Tak to jenom do Buděk, máme těžký zápas, musíme se na to sezónu připravit dobře. Tam určitě si budeme hodně bránit, tam určitě do Buděk na to stoupí. Ale jsme rádi, že se nám podařilo ten domácí zápas první vyhrát, protože chtěli bychom, aby tady jsme si s tou udělali takovou naši pevnost a aby jsme soupeři nejezdili rádi.